Ahoj, vítejte u čtvrtého videa ze hry Machinarium. Konečně tady máme další díl a my jsme teď tady zřejmě v tom městě a to tady můžeme dělat. Počkej, tady nějaká brána, to jsem ani nechtěl sem jít. Jo jasně, hele, tady je ten most, takže jasně, tady jsme spadli dolů, protože tady je ta louže. To znamená, že jakoby teďka jsme se teprve dostali tam, kam jsme chtěli, jo? Dobře, OK. Tady jsou nějací roboti. Úplně jako... Jako nevím, jestli tam chci dávat ruku. Můžu nějak? Nevím jak, tak dobrý. Jasně, ty potřebuješ pětkrát nějaký takový kolíky, abys mohl hrát, chápu. A ty... Bubnuješ. A už nebubnuješ, jo, oni ti to zakázali, aha. Jo, takže ty nemáš buben. Aha, dobře. V pohodě. Tak, tady jsou nějaký dveře, jo, můžeme dovnitř, výborně. Tak se podíváme. Jo, tady zase budeme objevovat tyhle celou tu obrazovku, to se mi líbí tady ten princip. Tak, to vypadá na nějakou hospodu. Hele, to vypadá, je tam takový kolík, tam vypadá, že je tam ten kolík, jako, že bych mu ho mohl vzít na ten nástroj. Tak. Jasně, hele, jasně. Jsou piškorky, jo, takhle, wow, no tak to je hustý, ale. Ty kráso, dobře. Hej, tak tady jsou piškorky normálně. Ty kráso, no tak to je dobrý. To se mně líbí, tohle. Akorát musím teď dávat pozor. Jo, počkej, to bylo zbytečný možná, ale dobře. Tak. No to nevím teda, jestli jako nějak zvládnu. Moment, tady, tyjo, tady skoro už. Hej. Ne, já jsem to umístil špatně, ale v pohodě, tak. Ne, sakra. Tak to mi nejde, tak dáme znovu. Dáme znovu piškorky, jo. Tak pojď. Musíme si vytvořit nějaký šance takový, jako... Budem tady... počkej, to jsem pokazil, že? No jo, tak piškorky asi umíš líp? Ty jo, tak počkej, znova jo. Tak znova. Hele, budem tady random takhle dávat... ty matičky. Úplně mi to jako nejde, no. Řeknu ti, že mě štveš teda, protože mi zablokuješ úplně všechno. A já jako nemůžu nic... Sakra, ale no tak. No, tak piškorky mi nepůjdou, no. Tak jdem pryč, protože tohle jako nemá cenu. Tak, co tady? Aha, tady jsou ti hnusní strážci, hrají karty. Tady je, jasně, já nevím, co to je, ale vzali jsme to. A tady bych se ještě, takhle jako, penízky chceš? Já musím vyhrát ty piškvorky, ale jako mě to nejde. Můžu nahoru? Hele, můžu nahoru po schodech, tak podíváme se tam. Co tam bude? Schválně, tady je to zase obsáhlý úplně. Ježíš Maria, tady je to velký zase. Počkej, tady jsou dveře. Ne, nechoď tam nahoru, nechoď tam. Dobře, tak už půjdeme nahoru. Hele, tady je nějaký náměstí. Ty kráso, to je obrovský tady. Tady můžu jít ještě nahoru třeba? Můžu. Ach jo, to je obrovský fakt. To je nekonečný prostě. Hele, ty tady něco děláš. Ahoj, kámo. Jo, pohoda. Teď jsem něco udělal. Vyplašil jsem kočku, dobrý. Tak jo, tak jdem asi dolů, tak tady je... Jo, ale tohle bych mohl zvládnout.
Jasně, chápu. Vím, jak to jako myslíš. Jej, teď mi vypadl dílek. To jsem nechtěl. Hej, sovo, hej. Hej, ale tak. Co to děláš? To byl můj dílek, hej. Jak to uděláme? Tady to musí jít sem, to znamená, tady bude tohle. Tady by mohlo být takhle, tohle. Je to nějaké divné, co ta sova? Ona mi jako vzala ten jeden dílek. Můžu tady jako něco? Hele, ale tady. Jejda. A co to udělalo jako? Co to udělá? Když já mu vytáhnu tu zásuvku, tak teďka jako co? Něco tady v tom? Ach jo, tak to já fakt nevím. Hej, začíná to být těžší a těžší. Půjdem dolů, protože tady už je to fakt jako, nevím, no, je to velký tady. Už je to moc těžký na mě. Tady je strašně moc věcí. Co to jsou za znaky tohle? Takový znaky jsou na těch hodinách. Můžu nějak přetočit ty hodiny? Jo, ty chceš olej. Dobře. Olej ti snad seženu někde v hospodě tam, jak tam byla. Ale potřebuju nějaký peníze. A to já musím asi vyhrát ty piškvorky. Další peníze potřebuju, sakra. Tady můžu nahoru? Nemůžu. Ty jo, tak já už fakt nevím. Co tady něco? Ne, tady nic. Jo, tak to jsme tady jako moc teda neudělali. Tak jdem dolů ještě. Jdeme dolů, protože já si nevím rady. Ale tady jsou nějaký dveře ještě, ty jsme neprozkoumali. Ale tam nemůžu. Jo, tak já bych možná první udělal to, že se pokusím vyhrát ty piškvorky. A já tak, ale to nejde, to je strašně těžký, jako. To nejde hrát prostě s robotem. To jako po mně chcete moc? Já už fakt na to nemám, já zkusím nápovědu, protože já jsem z toho blbej, takže pojď, nápověda. Tak, nápověda, pojď, ukaž se. Už fakt nevím. Tak. No jako to je sice pěkný, že piškvorky, ale chápeš, že já na ním nedokážu vyhrát? Tak to jsi mi moc neporadil teda. No. Jako mám vyhrát piškvorky? Super, tak to děkuju za radu teda. To jsi mi fakt poradil. Jo, jo, dobrý, super, jo, konečně máme to. Ano. Ano, teďka pozbíráme tady ty blbosti. Ty krásno, tak to bylo teda. To byl porod, fakt, že jo. Dobrý, ale máme to. Ale penízky jsme za to nezískali. Ale možná jako nám dá penízky ten, tady tenhle, ten muzikant. Tak tobě, kámo. Protože, ne, tam nechci. Pro tebe tady mám tady tohle, budeš moc hrát. Jasný. Krásně hraješ, ano, krásně hraješ. A jako nedáš mi za to nic. Aha, tak jo, tak to je super. Tak jo. Jako můžeme si zahrát znovu, ale na co, proč? To asi jako nemá moc cenu, bych jako řekl. Počkej, tam bylo něco s těma mouchama. Jako,
Můžu tady něco jako s těma mouchama udělat? Co? Tady nějak na ten hadr? Jo, na ten hadr, hele. Jo, takhle nachytám, jasně, mouchy. Spolknu to, proč ne? Hele, dívejte se na to, já mám v tom jako inventáři mám normálně mouchy, normálně mi lítají prostě v těle, tak to je dobrý, no. Tak je tady vypustíme, tak, Tak teď? Jo, teď je vypustíme. Tak a vezmeme si olej. Tak, krásně. Krásná práce, hlavně nenápadně. A to bude buben, kámo? To ti dám buben, aha, super. A nemohl bych si vzít trošku oleje z toho? Já bych potřeboval olej možná. Dobrý, tak teď do práce zase. Tak, seber to. Tak, dobrý, další nápověda. Už jsem to fakt nevydržel. Tak, jo, tu kočku, aha, jasně, chápu. Takže ty chceš tu kočku. Potřebuješ do té roury. Dobře, takže teďka my musíme na něco nalákat tu kočku, ale já nevím na co. Tam ukazovali šipku ještě sem, ať jdu. Jo, počkej, tady bych mohl možná nabrat ten olej, že jo, tady kape, no jasně, jasně, chápu. Vím, tady naberu olej, protože tady kape přece. Jasně. No jo, to jo, tak to mě vůbec nedošlo. Tak, kolik bude potřebovat, co? Stačí, OK. Tak jdeme zpátky a teďka to dáme tomu robotovi tam nahoře. Jo, protože ten si myslím, že olej potřebuje. A třeba nám za to něco dá. Třeba ne, ale budeme doufat, že nám za to něco dá. Protože potřebovali bychom se někam pohnout. To tady jak vždycky přebíhá ten, co to je, toustovač? Já nevím, to vypadá jak toustovač prostě, s nějakým červeným světlem. Tak pojď, hele, tobě kamaráde, jsem přinesl olej tady. Dáš si olej? No jo. To je co? No jo. Cože, ty chceš něco dalšího? Jo, ty chceš možná... My máme tu rostlinu, tak tu možná budeme muset zasadit. Jestli se nepletu. A potom nějaký olej z té slunečnice. Aha, tak jo. No a já se chci podívat, co s tou kočkou. Tak, jsme tady, výborně. Máme další nápovědu, já to bez toho fakt vůbec nezvládám, jako to je na mě strašně těžký. Přijdu sem, jasně, odpadne mi dílek, sova si ho vezne. Aha, já musím tady jako přestřihnout nějak ty dráty, OK. Vzít si ten dílek a doplnit to, jo. Jasně, to není takový problém. Jo, a potom tam bude prout, jasně. Ta kočka skočí dolů. Jo. A já ji vezmu, chápu. Dobře, tak snad si to zapamatuju, ale počkej, jak já tady přestřihnu? Vy to je vysoko strašně. Hele, ale jak to mám jako přestřihnout? Co? Ta sova tam jako vyletěla. Jo, hele, hele, jasně, takhle. Takhle chápu, jo. Takhle. Jo, už jsem to pochopil, dobře, dobře, v pohodě. V pohodě, už jsme doma. Tak, my si vezmeme ten dílek. Krása. A doplníme ho tady. Akorát já musím přijít na to, jak to pasuje. Takhle. Hele, takhle to celkem sedí, takže teďka, já kdybych tady doplnil ještě ten jeden dílek takhle, tak ten tady vůbec nesedí, no tak to je super. Ten bych dal jako třeba sem. Jenomže teď mi to vůbec nesedí, počkej. Tady je něco špatně. Já to mám celkově nějak divně, že? Počkej. Co takhle? Jo. Takhle, ano, ano, tak to. Počkej, dáme to pryč teďka, ten dílek. Budeme vědět, kam patří, ale ty... Půjdeš sem,
Jo, a vás musím nějak prohodit. Takhle. Jo, myslím, že to mám. Jo, myslím, že to mám. Tak, a teďka. Teďka schválně, když já tady vypojím ten proud mu, schválně mě zajímá, co udělá. Schválně, jo, teď to vypojím. Tak. On to zapojí. A nic se neděje. Tak to je super. Tak to je super, no. Já už bych to nechal asi na příště, protože už natáčíme celkem dlouho, takže tohle si necháme ještě na příště, ať máme co dělat. A doufám, že se vám video líbilo, takže pokud ano, můžete dát palec nahoru, nebo můžete sdílet, anebo komentovat, klasika, znáte to. A já se budu těšit u dalšího videa, třeba právě z Machinária. Ahoj!